Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforu.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdárec lidi, za mikrofonem je Zdec 12, minule jsem se vrátil z Tauru, vlastně z věže, zabil jsem Lorda Regenta a Emily se mě tady u těchto dveří se mě ptala, jestli jsem dneska zase někoho zabil nebo něco takového. A tyhle ty mě dali nějaký drink a mě nějak jako šoufle. Takže jdeme se podívat zatím za tyhle, jak on se jmenuje, Samuel, no, jestli nemá nějaké nové věci. Jsem mu skočil na hlavu? Aha, tak na tom, já byl na háku? Sila vašich rukou. Jo, Pierre, já se omlouvám. Jo, jasně, potřebuji něco, jestli něco nemáš. Boty. Přísavný granát. Na základě schémat, které si Pierrovi přinesly, jsou dostupná tato vylepšení. Tiché boty. Přísavný granát. Takže okamžitě si koupím tiché boty. Kapacita žiletkových. Připevnit k cílům. Tohle si zkusím vyzkoušet. A pak vám to ukáži. Takže náboje. Lepšení. Kolik máme ještě? Vlastně ještě 18. Zasah žiletkové miny. Zbraň určitě. Přesnost pistole. To mi dá ještě na dvě dobrý. Rychlejší nabíjení, že jo? Dobře, tak to by bylo asi tak vše. Děkuju. Ale já si to radši přesejvnu sám. Co? Ty hlupáci se domnívají, že udělají něco důležitého, že neví Lord Regent. Myslím, že skutečná válka byla ztracena. Mé úsilí vedoucí k vyloučení Morusa. Sokolov je podvodník. Vidím jenom před náma temnotu. No a když je mi teda špatně teda. Tak teda. Tady nic není. OK, tak si jdeme lehnout. Jinak dneska to bude o něco delší než klasicky. Teda aspoň se domnívám. Hele, oni mě ukradli postel. Ne, jo, vlastně já už jsem tady dlouho nebyl. Tak. Říkám, že mě minule otrávili asi. Nebo mě tak ožrali, já nevím. Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead? It better have worked. It cost me a month's profit. Yes, sir. Posluchaj zlici, to je také vlastně já jsem. Just as you wanted. You've done a fine job. Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the Empress, we'll be greeted as heroes. Yes, it'll grant us legitimacy. We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent and his assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel? Staráte se o tělo, Samueli? Samuel je s nima? Samíku, ty jsi s nima?
Takže to bylo obráceně. Why I keep sticking my neck out for you eludes me. But I only gave you half the poison, Corvo. Jsi mi dal jenom půlku, jsi hodnej. Třeba to přežiju. Maybe you'll survive it. I can hardly blame them for turning on you. After all the people slaughtered in the name of this cause. Those are crimes of state. And maybe they figure it'd be too hard to control Emily with you around. Could be they're right on that score. I'll drop you in a boat, and then I've got to ship out myself before they smother me in my sleep. That's the next thing. Makes the most sense. If you're lucky, you'll wake up and find your way out of this doomed city. If not, well, goodbye. Takže mě někam odveze, vyhodí mě. Zvracená čtvrť. Unášen proudem, Hevelková, Margina a Pendleton tě zradili, ale v poslední chvíli tě zachránil převozník Samuel. Jo, vážně? Který tě ponechal zřícenina starého staré Dunwaldské čtvrtě, omlouvám se. Jinak mnozí si z vás sakra mohli všimnout, že jsem si poupravil, aby to bylo těžší. I kurzor zbraň. Je. This is the one who was with the Empress when she died. Poisoned. Tyrion stuff. Amateur work. That's up to doubt. Co oni tady dělají? Vidíte, tamhle napravo mám svoji fabriku. Asi mě chystají narození novej dort. Teda jemu a mě taky. Když se vcítím do role, tak hrozný zas nebude, ne? Kam mi to vezete, zvedáte? Ale tam je nějaký. Tyhle, tady jich je. Co jsi zač? Počkej, ty jsi ten vrah? Co byl na začátku, ne? A gift from your friend. The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrine. Promluvá v temnotě. Mluví s tebou, když navštěvuješ jeho oltář. Ty nevíš, jak se to používá? Počkej, kam to neseš? Ne? Víš, kolik mě to stálo úsilí to sehnat? Ty vole, ani v Tesco Marketu to neměli, vole. No. Kde to jsem? Jo, takže... Vlastně já bych si to dal 5 a 5 a 6 a 7. Here you are at last, in a ruined and drowning world. Held captive by the man who killed your empress. The assassin, Dowd. Your friends poisoned you and dumped your body in the river. Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done? Or was it because they were a single move away from controlling an empire, and they knew you'd never let them manipulate Emily? Maybe none of these. Perhaps that's just the nature of man. Třeba je to možná lidská povaha. Milášek. Stuart. Já bydlím se Stuartem, lidi. Počkej, jako oni mu nechali masku. pod vodou. Uprchni z vězení. Jako to myslíte vážně, že tady tím výpustem se dostanu ven? Já nic nemám. Srdce mám, ovládnutí Chris,
zastavám. Počkej. Jak to dlouho mám držet? Hustý, tyhle. Kde? Počkat. Já jsem Stuart, akorát že nemám skateboard. Pronikni do... Vrať se k... Jo, to tam tak pronikni do doubového, na doubové území. Volitelné. Nástroje obživy. Vrať se jen. Takže tyhle ty pitomce asi budu muset zabít. Já bych sem nešel úplně od začátku. Ano, zaplavená čtvrť. Je to tam. Tyvej, tady je to musím. Ne. Jo, tohle jsem chtěl. Hop. Skočíme. Takže... Tamhle je kostě. 109 metrů. Ale ten je zase venku. Dobrý, máme nějakou manu. Ne, počkej. Nemáme nic. Dobře. To víš, že se s tím vybavím. Takže zpráva o odměně na korvu. Korva, sice až tu masku, ale... Dobře, tak si to pak přečtěte, já si to budu muset přečíst potom. Nechali, máme kuchyňský nůž. Tento je mrtev. Jen tady ti se hledají. Koukejte, jak jsem hezký. Já, on je hezký. Tohle se nehledá, ta se ztratila. Dobrý, co tady ještě je? Zprava pro Daudu. To je Daidu. Nový záznam v deníku, ok. Co ty tady děláš? Nemáš něco u sebe? Kouknem sem. Pojď se mnou. Ať mi není smutno. Hele. Takže dopis vševědoucímu Franklinovi. Dobrý. To víte, musím mít kamaráda na cesty, ne? Takže... Kudy teď? Tudy. Dostanu se tam. Jak vidíte, mžík mám už... Dobře. Já ho zahodím. Hele. To bude zlý. Kde je ten druhej? Pojď sem. Nevíš, kde jsem, co? Tady. Z těla oni nic nemají? Jo. Tam ten mě neviděl, to je dobrý. Jsem trošku pokadil, ale... Ale tam jsou prachy, nebo co? Skáče jako když... Když jsi se měl přiřadit... Nechci... Pořád pletu... kde pak to je? Kde pak to máme? Temný zrak? Kdy? Doufám, že si to zase nebudu plíct. Heinz dies. Ona se mi doplňovala mana, hej, to je hustý. Kudy z nudy? Bych tam skákal.
Tak to mě, babo, podrž. Vážně lidi. Počkat. Já můžu být krysa, ne? Nebo... ryba. Takový ty věci. Počkej, to není ovládnutí, kde ho mám tady? No, tamhle je. Dobře, co jedinýho mě zbývá, jak skočit do vody. Určitě tady bude nějaký poklad. No tak vylez. No tak já se utopím, ne? Co? Hele, tam jsou ty ryby. Dobrý. Co to tam je? Tam je něco schovanýho. Já to chci. To je vajíčko. Mám hlad, tyhle zámotky, nebo co? Funguje to i na ryby, že jo? Jo. Ty jo, ale to je hustý, hej. Takhle se dostanu, kam se mi zachce. No, dokud mě nedojde, má nám, oni mě... sežerou. Jak se to ruší? Co? Fuj, co to bylo? Léčivý lektvar. Tam se dostanu jako krysa, ale já nemám. Mám? Fajn. Což je víc zábavy. Ah. Dobrý. Někdo mě viděl? Někdo mě viděl a já tu nejsem. Au, au. Kdo to jsou ty nakažení? Morem, nebo či. Lehni a zůstaň. Chci vejš. Hele, tam něco bylo. Kdo mě zase viděl? No pojď. Tak. A ty taky. Já jsem nakažen. Ne, ne. On co mě to tady? Myslíte, že se uzdraví? Jo, chvíli. Jo, tam je další. Ani si musím dávat pozor. Špís nemaj? Protože nemaj špís. Se bude hodit spíš toto. Že tady je takový krys. Nemám rád. Debil. Ty jo, on na mě flusnul. Fuj. Ba. Ty jo, to je zela špís. Udělám bordel. Dobře. Chleba.
radši pro jistotu. Hele. Že jsem sem šel. Tak, ty taky. No, nemusíš hlasovat pro ODS, prosím tě. Fajn. Můžeš taky hlasovat? Ne? Nebudeš. Dobrý. Hele, tamhle. Jaj, tam nich je. Tam je právě ten kostěný amulet. Dobrý. Jo, když oni mě všechno sebrali. Ticho buď. Že dano něco. Dobrý. Máme kostěný amulet. Takže chybný mechanismus. Přátel s granátem. To je ona. Mince. Kamence. Dobrý. Takže. Jdem dále. A bez penále. Nebo s penálem. A to se nerýmuje, se omlouvám. Tady jsem byl. To je kryso. Hele, já mám. Ne. Dobrý. Co? Hele, necháte ho. On vám nic neudělal snad, ne? Teď kudy, ale. To jsou nějaký dveře. Jo. Jaj, to se drbe. Dobrý. Je trošku styl, ne? Mít styl. Dobrý. To jsou živý. On je nakažený. Je tichý jak miminko. Co to tam mám? Uj. Tak tohle se vážně povedlo. A ty byl taky buď ticha. Jsem zase dlouho nedržel ovladač v ruce lidi. Tamhle je rana, ano, to bude. Tak jako to mi chceš říct. Ne. Fuj, co to je za sračky. To je spermabanka nebo co? No,
Vidím, že jsou zavřený. Je klíč, ale tady jsem ještě zapomněl. No, vem si. Oho, ono to vybuchuje. Hej, tak to se může hodit. Dobrý, tady nic není. Aha. Co chceš? Nic nemám! Ale ty jo. Si nedaj prohledávat, já už se stopletu zase s něčím jiným. Na co mám granát? Špíc nemáte, Hoši? Tady někde bude muset být určitě ten klíč vstup do horního pateru. Oho. Dobrý, už se vybavujem. Co? Ježišmarja, co to je? Foj. Takovou bouchačku. Kde ji mám? Tam hodím granát, nebo je? Ani křídla nemají. Jak krásně lítají. Tady nic není. Ale tady těch sraček je. Bych to měl asi prozkoumat. Jedna kulka, no. Dobře, když tak zebnu. Co jste říkali? Zlatý důl, zlaté oči, kámo. Useknu mu hlavu? Ne, to je škoda. Do toho bych asi neměl jíst, co? Radši tam nejdu. No tak, se občas netrefím. Tohle by bylo. Co to je tady? Mixážní pult. A jdem. To by asi nešlo. Čekat, ale jako... Aha. Hele, tam je další. Mám plno. Dobrý, další náboj aspoň. Tohle se hodí taky. Jsem se měl dostat takhle sem. Jsem venku. A... žádná runa. To není. Hele, tady nějaké světlo. Radši ze zhora. To je nějak... Hej, pane, disc jockey. Už ho měli? Dobrý, už ne. Tam se nedostanu jen tak. Takže zase zpátky. Šohaj.
Co? Nedaří se mi to. Jsi nahoru. Tam bylo. To je trapas. Dobrý, jo. To půjde takhle vlastně. No, hop. Tady se můžu pohybovat. Tady je co? To je? Mapa. Máme mapu. Teda já mám mapu. Ke klíče tu? Hele, tady je ten klíč. Klíč od kanceláře na železniční stanici, jo. Kde on byl? Počkej, tady je to světlo. Jaj, to je prostě dobrý. Jsem tady někde viděl. Hans Dice. Hans Dice. Jo, to je tamhle k těm dveřím. Dobrý. Oni se vlastně objevují a mizí, jo, jo. Takže lidičky, ještě se podíváme na kousek. A tím to ukončím. Doufám, že se vám to líbilo. Tady abych, když tak, 4 savey, myslím, že to jsou celkově jako, to skoro nic není. Říkal jsem více akce a vy taky určitě ode mě, ale stává se mi to často. Tohle je kokpit vesmírné lodi. Tohle. Hele. Také dopis, takže zpráva kurýra zbraní. A teď to zkusím centrální stanice Roadshire. Zkusím trošku rychlejc. Tamhle je runa, ok, 52 metrů. To bude někde tady. To je blbost. Wow. Nechci, aby mě viděl. Není fér. Tamhle ten. To je sranda. Že já to tady sfailuju. Možná. Počkat, oši. Hele. Takže jich tu je. Takže jo. A jdeme na večeři. Čau, mějte se.